Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus a jít vás v další videa z série Herco Film 4 z modu Great War za Polsko. A v minulé epizodě jsme se tady teda nějak hráli s Německem, nebo spíš Německo si hrálo s náma, ale už jsme zastavili německý postup, takže tady od německého postupu teda máme pokoj. Zkoušeli se nám sem vylodit Italové, ztratili na tom přesně kolik? Přesně 500 000 na těch jejich vylodění, protože oni nezaútočili nějak jako tady tak nějak jako na zemi. A teď teda částečně ovládáme Baltické moře a je na čase vrátit Německu naši porážku. Máme tady připravené tanky, já to na chvilku spustím, abych věděl, jak se to teď bude dít, ano, hned se tady něco posouvá. Tady má jenom 7 divizí, to je docela šance na průraz, takže jde se na to. 11 divizí. Ne jo, ty vole, to je moc, ale. To si dělají prdel. Bojou tam i ty tanky? Aha, tam bojou jenom ta pěchota, no tak to se dalo čekat, že nic neprorazí ty vyšašci. Ta pěchota vám měla být jako podpora. Tady tak. Ty tanky totiž dají. Ty tanky to dají, ale ta pěchota nějak si zklamala. Takže pokus tečka 0-2 s pěchotou. Tak, teď by měla být větší šance, že to dám. Já to trošku zpomalím, protože to je moc velká rychlost, toto ještě taky. Teď to na chvilku zastavím a rozhlídnu se, co tady. Že bych dal tohle z toho, co to udělá? 6, aha. Aha. Jasně. Tak to nám nic nedá zatím, to zatím na to zatím kašlu, tady to taky zatím nebudu dávat. To by se mi nevyplatilo. Co tu máme dál a můžu to dát, jako já už tady toho moc nemám. Já už tady nemám v podstatě nic. Aha, tak dáme tohle z toho. Obsazení Maďarska. Tak, ty to opět můžeme zrychlit. Jako jde to pomalu, ale mohlo by to víc trochu štěstíčka. Jde to velice pomalu. A jak říkám, trošku štěstíčka a dostaneme se dál. Nebo spíš zpátky tady k těm zákopům. Jsme tam. Ja, donutili jsme nakonec teda ustoupit. Tak, co to ale pro nás znamená, tady tento úžasný postup? Znamená to pro nás tohle, no i když. Znamená to pro nás to, že musíme odvrátit útok tady odsaď. Zahájit útok sem. Toto rozpůlit. Jedna část sem, druhá část sem. Tam hned samozřejmě došly nějaké jejich posily, ale to jako nás teď nějak moc netrápí. Nás trápí to, že nejsme schopni tady prorazit. To nás trápí o něco víc. Tady jsou Taliáni, OK. Tady teď nemůžu nic, bohužel, ani náhodou, jako tady se teď nepohnu. Podpoříme to pěchotou, brutálně. Tady je držíme prozatím. Kdo ví, jak dlouho to ale bude trvat. Už se totiž lezou, no a už tady jsou, oni už mají taky docela jako velký tankový vojsko. Co si budeme, jako oni už na tom taky nejsou nějak až moc zle. Takže ať se to tady jejich tankové vojsko užije. Tady ti už můžou přestat útočit, tady jsme teda prorazili, udělali jsme zásadní průraz. Teď museli oslabit teda tady tyhle ty území. A mě tady jako láká, že bych se probil třeba tady tudy. Nějak tady do těchto míst. Hlavně abych nešel přes řeku, to by mělo katastrofální účinek. Takže nesmím jít přes řeku. O! Německé, tak toto mám taky pocit, že jsme prosráli. Ale budeme to, o, 7, 8, my tady potápíme italské loďstvo ve velkém, Němci se držíjou, ale uvidíme, jak to dopadne. To ti Italové tady dostali tak moc přes držku. My jsme ztratili jedinou loď. Taková brutální přesila. Našich devět lodí bylo schopno vzdorovat, kolik tam bylo, nějakých 29 německých lodí a tohle to všechno italské. Dalších asi 40 lodí italských. Našich 9 lodí porazilo italskou flotilu. Italové, vaše námořní úspěchy jsou geniální prostě. No kompletně jejich vojenské úspěchy. To je něco prostě, to se musí zažít. Tak to ne. To je moc toto. Ital prostě, no prostě Ital, na to není co říct. Prostě 9 lodí potopených a naše ani jedna. My si je opravíme za chvilku. S tím nebude problém. Když jsme u toho opravování, opravujem to. Udělám tohle z toho, ať se to opravuje. Nemůžu tady tak nějak nacvakat, trošku víc můžu. Všechno půjde do oprav.
tady tak, všechno půjde do oprav. To je základ opravit ty lodě co nejrychleji, protože čím dřív je opravíme, tím lépe pro nás. Ale asi čuměli Italové, že polské loďstvo rozdrtilo italské loďstvo. Fakt jako Italové gratuluju. Toto je docela nebezpečné. No uvidíme. Pokusíme se prorazit, i když ono by možná bylo lepší útočit sem. Uvidíme. Možná jo. Zase je vepřu ta pěchota, ty vole. Jste úplně blbý, ta pěchota je úplně natvrdlá. Tady tak. A až potom tam musí vstoupit ta pěchota, jako podpora jenom, jak říkám. Jenom jako podpora, zásadní jsou tanky prostě. Tanky jsou základ. Když jsme u těch tanků a u toho základu, jak jsme na tom s těma tankama? Vyrábíme ty nový tanky, vyrábíme, perfektní. Co to letectvo? Nikdo neví. Je to, jsme na tom průměrně značně. Dostávaj. Já mám trošku strach z jejich tankové armády, oni naštěstí nekoncentrují tu tankovou armádu. Protože bych dost možná dostal na frak. Tady nesmíjou tam přijít žádné posily. Tom se, aha, už tam snažil dostat tanky nepřátelský. To jim nesmíme dovolit za žádnou cenu. Jináče se tam pušnout pořádně. Jo, za chvilku se zbavíme většiny těch divizí, které to tady brání. Za chvilku půjde dolů tohle z toho. Což by bylo super, čím dřív tím líp. Jedna je dole. Je tam přišla ještě tady ta je v pořádku, to tam má být, už je taky pryč. A už tam vlastně ne, to zmizela jiná, tak už jenom tady ty tam přišla další odněkať, absolutně netuším odkať. Ty pojďme, to není možné. Naše vojska už jsou vyčerpaná. Táhněte, ať táhnou tady tyhle ty dvě, výborně, odtáhli, máme to. Úspěch jako prase. Ale oni nás tady hned zastavili, bohužel. Ale dobili jsme tady aspoň nějaký opevnění, ani hovno. Tohle to nebude ještě jen tak. Tohle to nebude ještě jen tak. Furt tu mají docela silnou armádu. Teď můžeme přestat útočit tady. Přemýšlím, jestli se nám někdo nevylodil, já si to čekal, že se nám někdo vylodil. Ital to dělá furt, tady ty jeho trapný vylodění. Jenže my držíme všechny přístavy, takže já se ničeho nemusím bát, já prostě jenom takhle vždycky tam se... Takticky vrátím. Tady tak. A mělo by to být super. No, co teď jako? Teď jsme ve značně nepříjemné situaci, protože já nevím kudy. Tady jsme možná postoupili, ale to nebyl žádný úspěch. To jsme jenom vyhnali za řeku. Jako vidím tady šanci, tady je slabé opevnění. A když jsme tady byli schopni postoupit a tady se to tady trošku rozlíst, tak tady budeme dobývat svrchovaná německá území teda. Alt-Reich takzvaný, původní německé území před expanzí, Alt-Reich. Takže to zkusíme. Vlastně my jsme napadli Německo, takže Německo zatím nezačalo expandovat, ale my jo. Toto ještě bude složitý, jako tato válka se klidně potáhne ještě 5 let. Jaký jsou zatím ztráty? To bylo asi už hodně velký. Tak ti už mají 1 000 000, máme 225 tisíc. Tady se teda válčí o 106. Jenže to nemají šanci vyhrát tady tohle ten boj. To je pro ně marné, pro Italy. A Italové krásně ztrácí manpower. Jak to vypadá, ta oprava? Vypadá to nadějně, už to tak budeme mít opravené. A rovnou, když se na to dívám, tak to dáme do stejné kategorie. Do stejného admirála prostě. Tak! Jinak se tady pušnout. Takže tady teda pušneme, nebo si spíš pokusíme. No tady to, vidím to, že by to mohlo i vyjít dokonce. Já to zrychlím o něco. Musím hlídat, jestli tam náhodou... Sakra, hele, už se něco děje. Naštěstí nic špatného pro nás se neděje. Teď přemýšlím, jestli zlepšovat toto je o ničem. Do čeho investovat? Tady úplně jako, mohl bych dojít do toho, i když to se taky nevyplatí. Budeme investovat do vysílaček.
To snažíme se, výborně, další ten výzkum. Teď bych mohl ještě jako tady provokovat trošku Osmany. Ti už si to s Polskem jednou zažili, nedopadlo to dobře úplně pro Osmany. 6 divizí tam vysíláte, ani hovno kamarádi. To nám nenechám, ani náhodou, ale musíme, tyhle, to se nám nepovede, musíme to tady bránit trošku agresivnějc. Jestli chci, aby se mi tohle povedlo. Oni tam poslali od někaď posily, ti hajzlové. To je v rytí, toto se nám nepovede. Znám, ty posily stejně od někaď dostali. Takhle budeme útočit i nadále, budu doufat, že nám to vyjde. My jsme se to ztratili, my jsme prohráli. Ten útok byl ztracený, tam od někaď vyslali další jednotky. Ale no tak, tanky selhaly. To je špatné. Co budu dělat, když selhaly tanky jako teď? Tanky jsou to nejlepší, co máme, protože by hrozně zajímalo, proč já kurňa nemůžu tam dávat. Pomohlo by, kdybych si vytvořil sakra novou, nebo mě štve, že já nemůžu používat protitankový děla z nějakého důvodu. Nic. Kde jsou? Kde jsou ty podělaný protitankový děla? Můžete mi někdo vysvětlit, co to je? A dost. Co to sakra je? Proč nemůžu používat ty protitankový děla? Tady mám nachystaný, jako to nepovu použít ani 136. nebo co sakra? Pane bože, co to je? Teď jako budu přemýšlet kudy a kam, jako tady bych mohl. Tady, to je zase Altreich a... Nemají tady žádný zákopy, nic, tady byly zákopy. Jedničkový, to je nic. Chybí nám tanky, bohužel, v tuto chvíli, takže nejsem schopný expanze. Tak zakempíme teď na chvilku zde. Tak na chvilku teda ukončíme naše útoky a všechno. Je, protože jsme nedopadli dobře. Jak to vypadá to letectvo? To není možný, tam máme o dost víc letadel. Říkat... Proč nemůžu převelet sem tady ty letadla, tomu nerozumím zase pro jednou. Nechápu, oni drží o Königsberg, aha. Je to tak. Řeknu hned. Tady tak, toho se rychle zbavíme. Proč útočím přes řeku, když můžu útočit tak dvakrát jednodušeji? No jenže mě teď děsí tohle, já se tady nejsem schopný nějak probít úplně efektivně. Němci stále drží ho přes své, bych potřeboval zabrat nějaký... Nebo spojence bych potřeboval získat. Jenže spojenci nejsou, já když se dívám, tak mám dostatek bodů a když mluvím o těch spojencích, tak... ...poboostujeme zase trochu fašismus v Británii. Tady tak, super. No a jinak teď jako stojím, tady se jako teď nějak moc nepohnu nikam. Bohužel. Jak to tady propušovat nějak? A kam hlavně to propušovat? Tady je jedno dobré místečko, jako to by mi se jim povedlo, tak se mi otevře cesta tady dál do těch dvou místeček. A potom už jako na Berlín bych mohl jít, jenže to se mi asi nepovede, já bych potřeboval někde obklíčit ty Němčoury. A jak to je, už jsme na tom lépe? Ani náhodou, protože jsme na tom špatně, s tankama. Ale naštěstí mi vyrábíme docela dost těch tanků, takže to bude v pohodě. Mně se reží, já nemůžu používat ty... Proč? Proč nemůžu používat ty anti-tank? Proč je vůbec stavím? Když je nemůžu používat. Ten na palicu absolutně tady tohle, to mě tak vysírá. Já bych tak rád používal ty protitankový děla, kdyby mi to dovolili, ale z nějakého důvodu prostě ne. Tady se teda přestřelujou ve vzduchu stále. Ano. Bych potřeboval s někým jít do aliance, jenže mi nikdo nechce vzít. To je blbé. Teď přemýšlím, co tady. Tady máme jak stač hotovo, takže bychom se ho vrhli tady na tohle. Ano, toto přesně bych si dal. Už jsme opravili naše základní... Sakra, když jsem říkal, že to mají dohromady, ne? Tak neko. Nebo kde je zas problém? No, už to je pohromadě, v pohodě. Jak to teda vypadá? Já potřebuji mít trošku víc těch tanků ještě. Bez tanku nepostoupím ani opíť.
Ale tady tyhle ty tanky už vypadají docela vybaveně, takže já je prostě přesunu. A uvidíme, co z toho. A teď když jsme u toho, kde mám letiště, jo, tady mám letiště. Tady mám letadýlko, které pošlu sem a to samé udělám i tady s tímto letadýlkem. Tady mám taky zbytečně moc letadel. Tak a teď bychom tady měli opět začít vítězit. No, hned se to trošku zlepšuje. To se zase horšilo, tam asi přidali, no to je jedno. To je jedno, to je jedno, tam přidali, ale to nevadí. Jak jsme na tom s těma tankama? Už jsme na tom líp, ale furt jich máme málo. Přemýšlím, jak vyhrát tady tuhle tu válku. To bude nevýhodné, tady tuhle to pro nás velice. Podpoříme to klasicky pěchotou, tyjo, toto nedrží moc dobře, tady ty divize jsou nějací nováčci, to jak vypadá. To jsou nějací velcí nováčci. Hele, zastav... zastavíme až tady. Zastavte je. Už by bylo na čase. Chvilku stačí ještě, když je budou držet. Hele, už jde. Zastavte je i tady. Tak kdo tam přišel? Dělejte. Push, výborně. Pushnuli jsme. Teď se přichází útok v odsaď, ale to nám vůbec nevadí. Takže, teď, tactics. Tady tak. Tady tak. Tady tak. A rychle útok. Dokud můžem. Tady máme šanci pušnout. Když už tam převelili asi divize. Jo, už tam převelili divize, takže super. Toto u jaké území? Jo, to je toto už. Ne, to není toto ještě. Dobrý, to furt... Ne, je to toto. Ale tady to držíme na 100%, tady likvidujeme. Tady naše bombardéry lítají. Toto by bylo skvělé, když jsme ho obklíčili, jenže tam zatím fakt nemůžu. Ty ale držijou se zmetci. Držijou se jako fakt hodně. Šance. Pojďme. Pošleme sem čínské ještě a další. Jak to vypadá? Držíme se, stále se držíme. Oni se ale taky drží, a nevím, kde ty divize tam furt, odkud to posílají ty divize. To mě hrozně zajímalo, tam prostě dalších mili, výborně. Tak, a tím jsme získali jakou výhodu? Žádnou. Tím jsme tady se budeme muset zastavit na nějakou dobu, ale zase jsme budou muset trošku rozprostřít jejich divize. A já se tady teda teď na chvilku zakempím. Ty tanky pošlu, hele, už jsou tu zase zmetci. Itale nedají si říct a nedají si říct. Ital si prostě nedá říct, tak ho zase vypneme jednoduše. Ital má šít divize. Ital není úplně válečník. Co si budem? Do čeho bych investoval teď? Já budem investovat tady do toho. A to mě zajímá teda jedna věc. Jak jsme na tom s těmi továrnama? Nezlepšuje se ta situace? No trošku asi jo. Máme docela hodně dělostřelectva. Takže že bych sem nahodil? Proč ne? Nahodíme. Tak, tanky vyšleme pryč. Jaké jsou ztráty v tuto chvíli pro nás? 283 000 a pro Itala už to zase stouplo, ty o víc jak 100 000. Ty jeho vylodění, to je úplně katastrofa. A teď se jako tak dívám, mně připadá, že oni udělali nové divize, jako zase. Se mi tak zdá. Ale tady by byla šance, kdyby tady nebyla ta řeka, já bych první potřeboval pušnout sem. A tady mám k tomu perfektné podmínky, takže tady zničíme tohle z toho. Rozšíříme se ideálně nějak tady tak. Že tady co si budeme, tady jsou za řekou a když jsme tohle z toho obklíčili, tady ty divize, tak se nám uvolňují spoustu našich divizí. Jenže pro nás teď drahé tady bojovat docela na výbavu. My ztrácíme teď ty tanky hodně. Nemám pošetřené moc, bohužel. A prý mám nízký manpower, jo, já jsem to vlastně investoval do těch děl, to nebyl dobrý nápad. To nebyl dobrý nápad, to zrušíme. Ty bys to měl zase zvednout za chvilku. Zvedni se. No to je jedno, necháme to tak. Ale ty to třeba leze pomaličku nahoru, jako. Takže v pohodě.
už to bude v pohodě, ty tanky. Jo, tanky jsou v pohodě, výborně, můžeme vyslat zase zpátky sem. Jak teda budu útočit, takže mám dvě, jo, sem, zautočím sem. Se jich tam 9 plus jedna tanková, a to by nás nemělo zastavit určitě. A rozdělím to na půlku. A druhá půlka půjde sem ještě. Tak, teď tady chvilku počkám. A uvidím, jak to půjde. No, já si myslím, že můžeme zaútočit. A za něma klasicky naše pěchota. Tohle to by mělo být extrémně efektivní, ale není. Teď, ale kvůli tankům to není extrémně efektivní. Proč nemůžu dávat do těch divizí sakra ty protitankový děla? Tady by to bylo tak hezky krásně vyřešit. Tyhle ty tanky dostávají jak prase. Naše tanky jsou extrémně efektivní, zatímco jejich armáda je shit úplnej. Jejich armáda je trash. Oni mají jakýsi navíc cvičený jednotky, se mi zdá. To tady teď krásně dobím a oni neví, co s tím mají dělat. Utočíte špatně! A náš další útok už je jasný, jo? Tady jako nebe, tady není o čem. Náš další útok bude je tady obklíčit. Protože to, když se nám povede, tak to bude fakt úspěch. A jsme na tom s tankama, zase zkontrolovat. Tanku máme teď dost, trošku, nebo teď se nám to trošku... Jo, tanku máme dost, počkáme, až se dovybaví, jo, tady ty jednotky už se dovybavily. A teď teda zahájíme útok sem, úplně jednoduše. To musím takto, bohužel, takže tady tak. A tady tak. Počkat, špatně zase, teď tam útočí bez tak pěchota. A ještě odsaď se rozhodli pro změnu jako zaútočit, což je skvělé úplně, takže tady tak. Spustit, stopnout, teď, tady odsaď. A tady odsaď pěchota. Mělo by to být rychlej proces poměrně. Tady útočíme ze dvou stran, i když tam mají zákopy. Tak, stavit. Teď udělat jednu rychlou a důležitou věc. Sem. A vy tu taky zůstaňte. Nebo vy se rozpůlte a část vás půjde sem. Ano, budou se teď snažit probít z logiky věci. Ale to se jim nepovede ani náhodou. Toto se nemají šanci se tady probít. Takže vypadá to tak, že Německo už jako toto, když jim sebem, tak to bude pro ně obrovský problém. Protože tady mají spoustu divizí. A potom plánuju tady tohle z toho asi. I když s tím ještě chvilku počkám. Nechám to tady běžet, oni se tady unavíjou zatím, nebudeme tady zbytečně ztrácet vojáky. A zahájíme za chvilku útok, až za chvilku, ale stále ještě. Ještě to necháme běžet, ještě to nemá, tak už nemají organizaci, takže teď to půjde jak po másle. Vyšleme tam malé oddíly. Malé oddíly loutek. Tak. Jo, to bude perfektní. Tak, perfekt, kolik jsou ztráty, pojďme na... Milion, hezké, hezké, velice hezké. Tak to se nám povedlo, nějaké nové vylodění, nic, perfektní. Mám tady nové čtyři ty. Zatímco ty už tady brázdí o moře, teda jak to dopadlo, ta naše brázdění moří. Tady za chvilku přijde asi nějaký střet, si myslím. S německým loďstvem. Teď přemýšlím kudy a kam. Teď mám teda možnost buď dobít Poznaň, což by nebyl tak špatný nápad, si myslím. Tady tak nějak, že bych tam vtrhl. A to je blbost. Já už vím, co udělám. Přesunu naše tanky sem a zaútočíme sem a obklíčíme tady tyhle divize v tom přístavu, protože to AIčko zásadně z přístavu neustupuje. Takže to půjde úplně samo. To zatím stále ne. ESO, co nám spadlo další, bohužel. To je docela za dlouho poměrně. Nemáme nějaký nový vybavení spíš. 1930, to je za chvilku, dodáme. To se nám bude hodit. Tak. A teď je na čase to pušnout tady teda. Přesně podle plánu. Já jsem zvědavý, jak na to zareagují tady tyhle divize, jo? Na to jsem fakt hodně zvědavý. Už tam jdou posily, ale to nezastaví, jo? To nemají šanci zastavit ani náhodou. Tak ano, útokem na to zahájili a utíkají teda z toho přístavu. To se dalo čekat, já udělám tohle z toho. Tím bych je měl zastavit, já nevím, jestli utečou, nebo tam zůstanou, to se uvidí. A teď je na čase, dokud můžu postupovat zde ještě. Protože za chvilku ta možnost nebude, protože oni ty divize někam vyslali, jo, takže bohužel. A my úplně jako nad mořem moc nemáme, takže je nebudem potápět, bohužel. Tak, toto je naše, to je na 100%, tady tohle to nezastaví, jo. I když snaží, jo, se, ale nemají šanci. To je tam vyslali další, oni nám to vždycky pokazují jen tak.
Tyhle 6 divizí, 5 divizí, 3 divize. Další, vždycky tam přijdou další. A my prostě vyhráváme, tak už je máme. Teď. Tanky sem. Pěchota se rozpůlí a část půjde sem. Jak jsme na tom? Jak je na tom Němec? Už se na tom začíná být hůř a ztráty? 130 tisíc mu přibylo. Výborně, tady jsme je teda zlikvidovali, fajn, fajn. Teď přemýšlím teda kudy dál, oni to čím dál víc musí ho tady oslabovat. Takže já toho hodlám využít. A postoupíme tady ještě víc. Tak to se tam asi nepovede, bohužel. Ne, už to stabilizovali, takže já s tankama teď zmizím, úplně pryč. A uvidím, jak to teda půjde. Výborně, nové dělostřelectvo. To nám velice pomůže v našem boji. Bohužel nefunguje protitankové děla a tady takové věci. To není možné, to musí být někde tady v té pěchotě snad. Není to třeba tohle, to, že musím vyzkoumat, abych to mohl používat. To asi těžko, co? Záhada. Nebo tohle, to, že bych musel vyzkoumat. To je dost možný. To je dost možný. Teď co dál ale počkat jako. Tohle to dáme. To se nám bude hodit. Tak, teď jsem teda kam jsem vyslal ty tanky. Já jsem tady jako plánoval nějaký to obklíčení, kterým jaksi. A jo, já už jsem to obklíčil, já jsem hůl. Já jsem idiot. Teď teda plánuju teda dobít tu Poznaň. Protože by se nám hodila. A tady to letiště by taky nebylo. O, tady jsme kousek o to obklíčení. To není špatný nápad. Tohle to, když jim sebereme, tak zase pro ně obrovský problém začne. Takže sem. A jako jde vidět, že už jsou na tom zle. Italové jsem vyslali zjevně divize. Takže zkusíme je ještě zničit, dokud tady Italové nemají těch divizí moc. Ztráty nám stoupají, jenže jim taky. Tady by to mělo počkat, do tady útočí ta pěchota, nebo jo, ty tanky, takže v pořádku. Ty tanky už mají brutální útok. Bych potřeboval, aby jako mě nechali tady projít dál, jenže to asi jen tak samo jako nepůjde, co? Tím se budou držet tady tyhle ty, ti je nahlodají. Už to nás, ty tanky zasraný, ty vole. Němec si sehnal ty bombardéry, zajímavé. Takhle. Měli bychom začít vítězit. Tady tak, nějaké nové výzkumy, zbraň zatím novou asi ne. Ale tady bychom to mohli trošku zlepšit. Tady proč ne, jako? Tady nás zastaví, jo, zjevně. Tak tady přestaneme na chvilku útočit, jenom na chvilku, jo, tady dáme pauzu. Zkusíme je vyděsit jinde. Uvidíme, jak nám to půjde. Ital už tady má divize, ve velkým jsem poslal divize, což je pro nás zásadní. Aha, on se nám teď bude chtít vyloděvat i sem, co? To mě nenapadlo, kurník šopa. Kde je přístav? Tady. Co nejrychleji to vyslat sem. Jinak k Gdaňsku není přístav, že? Ne, Gdaňsk nemá přístav, tak to je fajn, to nemusíme hlídat aspoň. Takže rychle. Jako on si, ale ten jako Ital toho nebrání moc. Kdy mám ty tanky, výborně, měly by být plně připravené v podstatě, takže já je vyslu sem tentokrát. Furt jako budu doufat, že to stihnu, než přijde Ital, jo? Se tady trošku připravím, tak výborně, jsem připraven. Napadnu je tankovým útokem, hned poté je napadnu tady tak a ještě tady tak. To nemají šanci vydržet tohle, jo, to je pro ně bez šance absolutně. To musí padnout a tady jako mají možná i víc divizí, jak měli tady útok Gdaňsku, nebo kde jsme je to obklíčili. Pojďme, jsme tam, kurňák. Kurník. To bychom ale měli vydržet. Jo, to vydržíme, v pořádku, to vydržíme. To je v pořádku, to zvládnem. Snaží se nás zničit, ale nedají nás. Nemají šanci. Italové už tu jsou a naštěstí jsem to stihl před příchodem Italů. O, tady se ale útočí, to není dobré. Aha, tak je, nejsou schopni, to jsou Němci, co? Jo, Němci zahájí frontový útok. Zrovna v to období, kdy jsou na tom špatně. Tak Němci se rozhodli zrovna jako teď, kdy jsou na tom špatně, takže zahájí ten frontový útok, že to jako bude dobrý nápad.
Což jako zjevně nebyl podle jejich výsledku. A my jsme hlavně dobili ty taktické pozice, které třeba tady by měly být někde postaveny. No, třeba tady jsou naše obrany postaveny. Takže, hele tě, já jsem dočekal, že přijde něco dalšího. Už je to tu. Ale tady je můžu jednoduše zničit prostě. A mimochodem. Tady tak. Ty už by toho mohli nechat jako. Takhle si fakt nevysvobodíjou. Jestli si to teda uvědomujou, nebo jestli je vůbec chcou vysvobodit. Tak, jejich divize jsou na pokraji zhroucení. Takže je čas je sundat. A tím uvolnit další část velkou armády. Super, další velký obklíčení se nám to povedlo, takže už můžeme ustoupit tady z těch míst. Teda Němec teď zahájil docela silný útok, kolik jsme, no už jsme na 2 milionech. Němec je dead, to nemá jako, pro to je hotovo. Němec je dead, mě trošku ale vadí, že třeba po té, vždycky když bude po té válce, takže se jim třeba jako když si dáme jako loutknout kompletně, když se uzavře mír s tím státem, proti kterému jste válčili, že by se mu ty obklíčené divize měly vrátit, jako, protože to jsou zajatci, přece nebojovali všichni tam. Do umření, takže by se mu měl vrátit část manpoweru třeba, 50% z toho, co jste mu jako obklíčili. To by tady třeba mohli udělat v Hearts of Iron 4, to by bylo zajímavý. Schwerpunkt. To by bylo totiž skvělý. Tak, tady máme 21 lodí, aha, nám zase rozstříleli ty jedny, nebo co? Aha, nám zase rozstříleli fakt ty jedny. Jak to dopadlo, to rozstřílení, jsou v pohodě. Aha, tady ta je zničená. Zas to složím dohromady, do jednoho silného loďstva. Počkej, to se mi zdá, hele, tady jsou ty už destroyery. Aha, jo tak, to jsou destroyery, jo tak. No část destroyerů tady je teda. Karta se obrací. Minimálně na moři se karta obrací. Mám otázku, už se staví ty doky? Aha, my jsme postavili ty doky. Tak to se nedivím, no, že se karta obrací. Kolik jsme jich stavěli, těch doků? Kolik těch doků? No, pěkné, pěkné. Teď se to, teď to rozjedem, tu výrobu. Dáme i tohle, proč ne? Teď počkáme, až se Němci unavíjou. Jako snažíjou se. Přemýšlím o ústupu na nějakých místech. Jejich útok furt má sílu, jo? Ještě furt to nejsou vyčerpané jednotky, ale teď už útočí jenom Itál, mě přijde. Ne, furt ještě útočí na nějakých místech i Němec. Kde mám svoje tanky? Tu mám tanky. Že bychom jim to trošku pokazili. Že bych jim pokazil trošku den. Přesně tady na, té, na, přesně tady na tom místě, ano. Že jim pokazil ten jako protiútokem. To je čekali. Jak to vypadá zde? Tady to vypadá zde, tady to vypadá špatně, ustoupíme. Výborně, ustoupili jsme, fajn, tady ještě budeme muset jednou ustoupit, ale jinak to držíme v pořádku už. Ne dobrý, tak nakonec nebudeme muset ustoupit, fajn. Tady jsme teda vypli, skvěle. Teď potřeba, aby tam došli ty naše divize a potřeboval bych se dostávat jako pomaličku ještě dál klidněji. Nemusíme se zastavovat jenom tady jako. Není to nutnost vůbec. Tady tak, podpoříme to pěchotou. Podpoříme to pěchotní, tady je jich moc, toto nemá cenu, toto je blbost, co děláme. Tak, už jsme ukončili, jsme odrazili jejich útok, jediné místa, které zabrali jsou, tak jsou zde. Ale my jsme tady na tom jejich útoku vydělali, protože oni ztratili určitý počet vybavení. A nebudou se moc teď bránit, toto ještě bude chvilku trvat. Přemýšlím, že začnu vyrábět ty auta. Doktrínu, no na to by, na té bych mohl taky pracovat trošku. Nad doktrínou, a výborně. Musím, já prostě musím, sorry, potřebujeme letadlovku nutně. Dáme si ji sem třeba. Ale ještě bych na ní měl začít vyrábět lodě. Další Italové, hele tě. Proč tady mám, aha jo, tady ten druhý tančík. Tady tak. Tady tak. Tady tak. Tyjo, my jsme už v podstatě vyhnali z našeho území a když se na to tak dívám, tak je to docela dobrý. Kdyby tady nebyl ten Talián posranej, tak jako je válka vyhrátá. Že Talián tady vyčkává, kdo ví na co. Zastavil tím naši ofenzívu. Tady se zase dostal přes držku Talián, ale
toho asi zjev... Tak to je blbé. Asi to nepotřebujem zjevně, no tak dobrý. Tady na tom pracujem teda. Mhm. Potřebuji sem, abych mohl začít vyrábět. Tak to zrychlíme. Potřebuji sem, abych tam mohl začít vyrábět na tu lodi, aspoň ty stíhačky. Aspoň stíhače. Přemýšlím o nějakým útoku, který by se jako vyplatil, jenže tady žádný takový není. Přemýšlím o vylodění. Že oni furt drží u tohle sto. Takže furt si to jako nemůžu dovolit úplně. Tady já netahni. Tady já mi to tady kazí. Tady je šance na průraz, docela dobrá i. Jo, tady zautočíme. Tanky. Kde je mám? Tu je mám, už ale jsou vyčerpané, mají špatné zásobování. Zmizíme na chvilku do průzka s těma tankama. Tím bychom měli zlepšit, ano, tím se zlepšit. Vylodění, kde? Perfektní, to se nám hodí do krámu. Já jsem přemýšlel, že bych je třeba nechal vylodit, a aby se tam narvalo co nejvíc jedno, takže bych je potom jednoduše mohl jenom zničit zase tankovým útokem. Že by z toho oslabilo tady ta fronta. Ale na to bych potřeboval se zabavit asi o něco víc. Ty vole, pěkné, 10 divizí se tam chce vylodit. Tak to jim úplně, o, co to zkoušíte? Kurňa, to se mi nelíbí. Rychle tanky. Dobrý, oni to, jo, ubráníme to, v pořádku. V pořádku, ubráníme to. Bez problému. Tak, my jsme se zbavili zase dalších Italů, jsme se zbavili, výborně. Jen ten Němec vyčkává, to mě trošku děsí. Tady zkusím to prorazit. Ale o toho si vůbec nic neslibuju. Tady bych mohl pokračovat dál, asi nějak. A nebo bych se tady na to vykašlal a šel se podívat, tady už můžeme i stíhače tanků potom, to by nebyl špatný nápad. A to je za dlouho až. Toto fakt zatím ne, není tady třeba ještě něco? No jo, toto proč ne? Toto už máme rok 1930, jo? Za 6 let by měla vypuknout, ne za 6 let vlastně, za 9 let by měla vypuknout. Ne za 9 let, za 11 let by měla vypuknout druhá světová válka. Ale zatím zjevně nic. Takže budeme vyčkávat. A mě by zajímalo, jestli tady počítá i s krizí, jako. Protože ta začínala nějak v roku 1930, nebo nějak tak, myslím, že začínala krize. Tady ani tahněte, mě tady serou prostě. Už tady mám ty tančíky? Ano. Tak, teď je na čase, je tady počkat, špatně zase. Tady tak. Zase tady budu mávat s protivním přesilou. Uvidíme. Je tam tank, s tím musím počítat, že tam mají tank. Bo je tam proti mě i pěchota, to dostává na prdel brutálně. Teď tam vyslali posily zjevně. Oni tam drží o mé opevnění totiž, takže tady mají ještě výhodu toho opevnění. A ještě k tomu se bojuje přes most. No tak vzdejte to, Němci. Bojujou úporně, bojujou hodně úporně. A výborně, můžeme tady pokračovat v tomhle s tom třeba. Začneme teda teď trošku investovat do toho loďstva, jak říkám, protože Británie. Už to vypadá zle. Ty tanky jsou, oni mají hrozně šitovský tanky, oni mají zle z roku 1918, mám ten pocit. Ale tam přišly další posily. Nějakým zázrakem. Jako já vím, že oni tam jezdí tam odsaď, ale stejně to nemůžou přece už vydržet moc dlouho. Ono už to nevypadá moc dobře, co? Ne, tanky už přestali útočit naše úplně. Takže už jsme ztratili hybnost útoku. To zjevně odrazí, jo. Tyhle, ty jejich tanky trpí, jo, hrozně moc na ten dostatek toho vybavení. Ty už vždycky tam přijdou další, já bych se tady mohl... Tak, teď tam jsou zase tanky v tom našem útoku, takže šance by tu byla o něco větší na jejich zničení.
Ne, to nemá cenu, oni tam vždycky pošlou něco dalšího. To je ztracený. Ale já se tam probiju. Ať to stojí, co ať to stojí, co to stojí. Já se tam probiju. Mají brutální obranu v tom. To je další, kdyby se tam přišli, to nemá cenu tady. Teď nás zastaví, jo. Dobře, tak budem vyčkávat, donutili mě k tomu. Přemýšlím trošku změnit. Dobře, už vím, co tady udělat. Ten je na to tak dobře. Kde nabral takový skilly? Počkej, to mě zajímalo, jak moc na tom je dobře. Štverkovej, what the fuck? Tady v té válce docela vyděláváme jako na generálech. Tady tak, jenže tak to fakt ne, my půjdeme sem. A přičleníme k sobě další lodě. Máme tady něco poškozeného, podívám se hned. Nevypadá to tak, že uděláme tohle sto. Dostane další víc lodí ještě. A teď se uvidí, jak to teda bude vypadat, ten náš boj. Změníme trošku to, co budeme chtít dělat a jdem do boje jako takto. Uvidíme, za jak dlouho se tady něco ukáže, nějaký ten souboj námořní. Na to jsem si dávej upřímně hodně. Super, tady se nám vylodili, to je vždycky fajn. Možná odtáhnu potom tady ani, hele, souboj, ty vole, tak to nevím, no. Taliáni jsou takový šašci. To jsou takový šašové, ti Taliáni. Tak už jsme přišli o dva destroyery, oni přišli o těžký bitevník. To je takové, vlastně Polsko je námořní velmoc. O tom už není pochyb. Naše loďstvo, které je tak 10x slabší, ne 10x, i klidně 100x snad, no tak 100x ne, klidně jako 10x bude asi slabší, prostě nové, my se ho teď v podstatě stavím ho v průběhu 5 let ho už asi stavíme a my drtíme italské loďstvo, které by mělo mít zkušenosti s co to je, co to kurňa je, ježiši, toto je fakt ten myslím, že ta nejtěžší loď, kterou můžete mít, toto je ta druhá nejtěžší, tady tyhle lodě vyrábíme, to jsou destroyery a toto je ten konvoj. Já myslím, že ten to asi schytal od Mussoliniho. Mussolini asi nebyl rád. A došla nám politická síla, nám došla. Takže přestanem, sakra, potřebuji tady tohle. Přestanem tady, co je, proč to nejde, a já mám námořní mapu, já jsem vůl. Tak, potřebuji tady přestat dělat bordel zase. Ty veď jsou už na tom, ale fašisti už jsou na tom dobře docela. Čekám na občanskou válku. Jo, a tady těm dáme, než se opraví, jo, protože, hej, já nepotřebuji, aby ty někam vyráželi moc. Dáme jim takhle, zatím tady dovyrobíme teda tady nějaký lodě zase. A to jsou takový šašci, ti Italové, to ani není možný, prostě, když se nedaří. No, přemýšlím to o tom, že začít vyrábět letadlovou loď nebyl dobrý nápad. Jsem tak jako začal uvažovat a že se spíš vrhneme, přemýšlím, jestli chtělo by to taky nějaký bitevník. Chtělo by to určitě, ať máme taky bitevník, jenže ten si teď nemůžeme dovolit v tuto chvíli. Takže zatím toto, nebo nemůžeme dovolit. My jsme si ho mohli dovolit, ale stavěli bychom zbytečně zastarali bitevník. Takže, za prvé, nemůžeme náhodou už stavět nějaký novější lodě, to bude první otázka moje. Ale to najdu tady. Novější lodě, co stavíme? Počkej, my děláme tady tohle, že? Bohužel. Nebo ne, to jsou Battlecruisery, my děláme tyhle, jo, my děláme tohle, super. To je rok 1940, tak to úplně asi nehrozí. Ale tyhle to taky úplně nehrozí, jako. Ale tohle hrozí, co to je? A nebo že bych si fakt udělal ty nejtěžší lodě, co jdou. A nebo tady tyhle lodě. Toto bychom mohli dávat. To bych mohl dát, až se, to trvá moc dlouho, ale. Jo, to bych klidně, ale tohle bych mohl začít stavět. Jo, tohle začnu stavět a začnu zkoumat ty nejtěžší lodě, teda jsem se rozhodl. Takže tady tak a dám stavět Gdaňsk-Klas se to jmenuje, Gdaňsk-Klas. Takže tady tak a ano, jdeš do Leningradu. Co teď stavíme vůbec, jenom abych jako věděl, aha, něco opravujem jenom furt neustále. Dobře, furt něco neustále opravujem. A teď se tam bude vyčkávat asi více či méně, protože teď je to zase nerozhodně a čekám jakože dosáhneme potom časem
nějakého významného námořního vítězství. Vylodění, co pak? Ach, je už zastariání. Mě by se měly ty ztráty těch Taliánů. Výborně, 900 tisíc jenom tady na těch vyloděních ztratili. To je definice šílenství. Opakovat tu samou činnost a čekat, že si něco změní. Prostě, teď se jim fakt, co to je? Již ne, toto ne. Tato ne, ale to nám nevadí. Ajaj, to nám vadí. To nám kurňa vadí. Doufám, že se to ale spraví co nejdřív. Takže tak. Já si myslím, že jsme tady mohli ukončit, on se tam teď bude padat manpoweru kvůli tady tomuhle, bohužel, nic nenadělám. No, já si myslím, že jsme tady teda mohli ukončit. V příští epizodě čekám jako to námořní vítězství, které nám zabezpečí zlikvidaci italského loďstva kompletně a vylodění se v Německu. A budu doufat, že teda se začne svět dostávat do druhé světové války, protože už máme rok 1930 v podstatě za pár měsíců. Tady teď jako žádného významného průrazu neučiníme, protože tady teď to mají hodně dobře opevněný. Když jsme jim sebrali spoustu divizí, tak oni jako stejně jsou schopni si to hodně dobře opevnit. No a nedobili jsme ani v podstatě žádný důležitý město pro nás, tak na to dívám, že jako Poznán je furt v rukou nepřítel. Loď jsme nedobili, loď jsme nedobili, myslím, takže nic jako tady jinak. Takže budeme vyčkávat nadále. Přemýšlím, že Čornu Rusovi divize. Já mám zase tu námořní mapu, sakra. Kolik má divizí? Jo, Černorusovy divize. A udělám takovéhle jen kolem přístavu, tady tak. A pořádně to tady roztentuju. Aby oni měli přístup jenom k jednomu přístavu. A aby se tady dostali co nejvíc nepřátelských divizí a já bych to tady mohl vyřešit jednoduše. Takže to bude v příští epizodě. Já jsem rád za sledování. Budu dát vždy like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.